natáčím, takže čau lidi, vítám se u mojho dnešního videa a dneska jsem tu s hostem a je to Verča. A je to Banánek. Mně to strašně laguje. A dneska budeme hrát UHC Run na Survival Games. A je to taky speciál za 20 odběratelů. Jo, určitě. Tak tady to nedám, tady spadnu hned. Co říkám? A pojď na UHC 23. Aha, to je server. Dobře, takže pojď na dvojku. Ten tam samý, ale ok. Ok. Ty chceš? Čus. Mně to nejde, nejsem VIP. Já si hezky vyrobím dřevěný krumpáč. Co je? Je to video, když tak se rychle. Já to stopnu. Ono, takže potkali jsme gamera a jako, ok. A konečně jdem hrát. Už natáčím víc. Gamer, jedno. Asi nebudeš. Je to 3 na 3, takže jako... Chci ke stromům. Už. Mě to pelaguje. Dělám krumpáče, dělám krumpáč. OK. Ježiš. Uděláme si hezký stoleček. Počkej, já mám krumpáč. No pojď, kde jsi? Jsi v té kejvce. A kde je ta kejvka? Kde je? Kde jsi? Za 11 minut začíná PvP. Já jdu kopat pod sebe. Já jsem tady v nějaký jeskyni, který tady vůbec nic není. Já tě vidím, nespadni sám. Gamerless! On píše do chatu, Frenchie Black chat. Nespadni, když tak za mnou, jinak. Já jsem tu stali schůdky, ale okej. Já tě podkopu. Jo, počkej, tak to dělej rukou a já ti dám tady krumpáč. Počkej, kve, no. Máš ho? A jdi do úrovni 20, jdi F3 a kopej do úrovni 20, tam jsou když tak jeskyně. Ježiš, on jde za náma. On má 3 životy. Wow. Takže jelikož jsem umřela, takže už začnu PvPčko a já si tady dělám hezky poušny. No jo, z čeho tě schodil? A já si dělám hezky poušníky. A já už se z životu, protože jsem spadla jakože dolů. A já se tady potřebuji ochránit. Kde máš ty věci? Ok, tady jsme vykopali díru a jako si musím dát zlatý jabko. Takže mám zlatý... To si děláš srandu! Veru. Jako... Ona mě zabije, holka! Jo, tak Jess, jak jsem ti líbí ten skin. A já jsem si udělala pouštny. Ona se mi nořila v té jeskyně, jak jsme tam kopali, úplně uj. Jsem se jí úplně... Spadni! A už je to tam vybraný, protože já jsem to tam celý vybrala. Jo. Takže si dáme novou hru, takže zatím čau, uvidíme se u další hry. A stalo se mi tohle. Že jsem se umřela, prostě z ničeho nic. A teď jako já sama tady musím utíkat před bodzem. Jako zase natáčím, když jsem neříkala, jo. A on tady brnka. Takže jako já nevím, kde už budu u země. Já chci být zase nahoře. Já chci být nahoře, kámo, a já už nemám krumpáč. Hlína, ne, to není hlína. Hlína, ne, to není hlína. Takže jako, kámo, já se to úplně bojím. Jo! Jsem nahoře! Jo! Přesně za mnou, já jsem to chtěla jen tak.
Angličan. Češi a Angličany. Já prostě jdu někam a já nevím kam a tam je voda a či co. Tady je úplně, já musím udělat loďku, protože jako loďka je loďka a. Já nevím, kde já, protože já už to mám žlutý, takže já jdu před ním utíkat. Či co, já jsem blb, tady to jde z obou stran ten border a já přesně mířím do toho border. Takže já musím utíkat na šikmo a jak mám asi utíkat na šikmo, když jsou tady samý hory. Tam je voda. Já